to strašně líto, protože jsem s Haničkou, která je spolužačka mojí ženy, prožil krásný dovolený po celé Americe, v Mexiku, na Havaji. A mám na to nádherný vzpomínky a je mi to strašně líto. To je všechno, co vám můžu říct. A Jirka je statečný a toho já obdivuju. Jsem spolužačka, ano, a tam jsem měla moc ráda a je to smutný. Nezlobte se. Zachovejme si ji nejlaskavější a nejmilejší, tak jaká byla. No, příjemná ženská, veselá, co bys říct? Když jste se viděli naposledy, třeba když jste se naposledy zasmáli. A to bylo na Jirkových osmdesátinách, to už je dlouho. A co byste jí popřál tam nahoru? Ať má nebe věčný a pán Bůh jí má rád. No, na Haničku mám velký vzpomínky, protože jsem s ní prožil minimálně 20krát u moře a s Jirkou jsem vyrost, takže strašně hodná holka, ale smůla. No. Kdy jste ji viděl naposledy? Haničku jsem viděl naposledy, tak odhad můj, jo, na 80 Jirky. Co byste jí popřál tam nahoru? Ať nám tam drží místo. To bych nečekala, Jirko, že teďka v téhle chvíli, když jí to tak slušelo, byla v takové pohodě, že se to stane. Takže jenom se jdeme s ní rozloučit, ale potom se s ní ještě rozloučíme v rodině. Tak s Jirkou jsme se přátelili, nebo vlastně i s Jirkou Krampolem se kamarádíme. Byli jsme společně v Tunisku v minulém roce, kdy tam vlastně měla zdravotní problémy, ale myslím si, že se vrátila ve skvělé formě. A je mi to moc líto, co se stalo, protože Hanka byla velice aktivní člověk a řekl bych, že poslední dobou byla už plná optimismu a elánu a už byla taková, jako, že jí začal zase ten život bavit. No, já jsem měla Haničku hrozně ráda. Ona chudák byla zkoušena těma všema problémama, těma nemocema, ale byla to hrozně fajn ženská a měla hlavně Jirku hrozně ráda. A snažila se, myslím, že i kvůli němu byla teď poslední tři měsíce v té nemocnici a když vyšla, tak první, co bylo, tak řekl, že se bude snažit, aby už tam nikdy nevrátila, aby Jirka byl spokojený. Tak byla to hrozně milá paní a já jsem jí měl rád. A s Jirkou jsme v přátelských vztazích a dlouhá léta a ona byla jeho součástí, takže jsem rád, že jsem přes léto, aspoň toho část těch prázdnin, že jsem v Praze, že teda můžu být osobně přítomen. No, vzpomínek je hodně. Já jsem s Hankou prožila několik hezkých večírků a i u nich na Okoři, na zahradě, takže mám opravdu docela jenom ty hezký vzpomínky na ní. Ona tvrdila, že prej do mě kdysi byla zamilovaná, což je takový zajímavý, no, protože to bylo taky v době, kdy už vlastně chodila s Krampolem, takže už to bylo zbytečný. No a ty se mnou. A já s tebou. Co byste popřáli, Hance, tam nahoru? No, tak no, aby se měla stejně dobře jako tady. Tak Hanička byla milá holka, kterou jsem znala jako dlouhá léta jako ženu Jirky Krampola, který ho znám od svých 16 let, hodně jsme spolupracovali, natáčeli, potkávali jsme se na dovolených i s Haničkou, no a je mi to moc líto, co se stalo.